Tuto chvíli dávat pokyn starterovi, aby odstartoval hlavní dostih dnešního odpoledne, letní steeple chase cross country druhé kategorie na 5200 metrů. Pátý dostih odpoledne. Na startu osmička účastníků. Letní steeple chase cross country byla odstartována. Jakoby se možná koním a jezdcům příliš do dostihu nechtělo. Nakonec templář v čele a jako první překonává živý plot. Za ním potom Hinton a Oryx Klaus. Následuje Ohio. A na živém plotu s příkopem měla drobné problémy Dorotka. Nicméně pokračuje v dostihu kompletní osmička. Malá voda. Templář Klaus. Dále Jam taky a Ohio, Oryx, Soros, Hinton a Dorotka. Krátce po startu roztažené pole. Prodloužený taxisů příkop, Templář jako první. Jam taky, který tam možná trochu zavadil zadníma nohama o hranu příkopu. Z lesíka vybíhá jako první templář. Dále potom Dorotka, Klaus, Oryx, Hinton, Jam taky, Ohio a Soros. Po ně čeká živý plot u hangáru. Následně velký anglický skok. Živý plot u hangáru jako první překonal templář, za ním trojice Dorotka, Oryx, Klaus, dále Hinton, Jam taky, Ohio a Soros. Velký anglický skok. Templář, Dorotka, Klaus suverénně a je tam pát. Jam taky padá na velkém anglickém skoku. Vypadá to, že snad nic vážného se nikomu nestalo. Suchý příkop mezi břízkami, Soros mírně ztrácí na hlavní pole, Klaus se ujal tempa. Dále potom Templář, Hinton, Dorotka, Ohio a Oryx. Malý Havlův skok a poté přes oranici koně zamíří na travnatý ovál. Malý Havlův skok, téměř současně překonali Templář, Klaus a Hinton. V tuto chvíli má možná templář výhodnější stopu při točení na pravou ruku. Klaus má však mírný náskok.